Vítejte u pokračování příběhu Darth Bane. Toto je druhá část se dvou, první část jsem vydal včera. Pokud jste neviděli první část, běžte na ní kouknout, ale zkráceně. Z horníka jménem Desel se stal učedník Sithské akademie, který měl problém s bratrstvem temnoty, protože mu přišlo slabé a zbabělé. Nakonec se od bratrstva odtrhl a učil se o temné straně síly z holokronu Darth Revana. Potom dospěl k závěru, že bratrstvo temnoty musí být zničeno, a tak se o to postaral na planetě Rusan, kde po zničení bratrstva nalezl dívku jménem Rain, která v sobě měla obří hněv. Tak se Bane rozhodl ji vyzkoušet, jestli je hodna jeho učení. Bane se z Rain vrátil do upuštěného tábora Sithů, který rabovali žoldáci. Dva z nich Bane zabil a dva nechal utéct. Myslel si, že by bylo fajn vnést chaos o informacích, zda byli Sithové vyhubeni nebo ne. Po prohledání tábora našel Bane ve stanu Lorda Quardise jeho rukopisy, které se zmiňovaly o prastarém sithském lordovi Freedu Nádovi, který by měl mít hrobku na měsíci Dxun, a taky našel čísla od účtu Quardise, obsahující nemalé bohatství. Potom se vydali z Rain do jeskyně, kde explodovala myšlenková bomba, která zničila bratrstvo temnoty. Bane tam začal vysvětlovat Sithy a princip jeho nového pravidla dvou. V jeskyni se objevil Rainin bratranec, ale nevěděl, že si teď říká Zanach, což mu potom řekla i to, že je teď se Sithy. Po jejich obětí vyzval Bane na souboj, ale než na něj stačil zautočit, Zanach použila sílu, aby Darovitova ruka vybouchla a on utekl. Bane neviděl problém v tom ho nechat utéct, i když si byl vědom toho, že ho Zanach chtěla hlavně zachránit. Bane poté chtěl navštívit Xun a prozkoumat hrobku Náda. Nařídil Zanach, aby si našla svoji vlastní cestu na vedlejší planetu Onderon, kde se střetnou za 2 týdny. Měla tím prokázat, že je schopná učednice, a Bane mohl mít klid na prozkoumání hrobky. Zatímco letěl nad Xun, Baneovi se zjevil duch Quardise, který ho začal otravovat a proklínat ho ze zrazení bratrstva. Když už byl v atmosféře Xunu, tak Bane to několika denní otravování už nemohl zvládnout a vypustil obří množství energie temné strany, která ho zbavila Quardisova duchu, ale zároveň poškodila loď. Quardis se ale vrátil a smál se mu, že zemře nad Xunu. Objevil se i duch Kána, který ho ale neotravoval, ale naopak naváděl ho k hrobce. Po prohledání hrobky Bane našel holokron Náda, ale hned na toho napadli broukovití tvorové. I přes všechny snahy se jim vyhnout, se na něj dva přisáli, jeden na hrudi a druhý zezadu na jeho levé rameno. Tyto tvory nešlo jen tak sundat a hlodáním do Baneova těla mu způsobovali konstantní bolest. Navíc se začaly velmi pomalu šířit další přes jeho tělo. Když Bane prozkoumával Nádu v holokron, zjistil, že se jedná o parazity zvané orbaliskové. Jejich krunýře byly neproniknutelné a dokázali odolat i světelnému meči. I přes konstantní bolest, kterou mu způsobovali, si nimi nechal porůst celé tělo a tím vytvořil něco jako zbroj. Navíc tím, že do jeho těla neustále vypouštěli chemikálie, se Bane dokázal neuvěřitelně rychle regenerovat a navíc upevnili jeho pouto s temnou stranou síly a jeho hněv, a tak Bane narostl na moci. Orbaliskové se za to živili na jeho temné straně síly. Bane viděl orbalisky stejně jako dar, tak i jako prokletí. Než se musel vydat na Onderon, několik dnů studoval holokron, potom si ochočil zdejší létající zvíře Drexel, s kterým doletěl na Onderon, protože atmosféra Xunu a Onderonu se na jednom místě prolínala. Na Onderonu uviděl Zanach, kterou obtěžovala nějaká skupinka, a tu nakonec Bane povraždil a přijal Zanach do svého učednictví, protože ukázala, že je schopná. Začal trénink Zanach. Pořídili si loď, se kterou se Bane společně se Zanach vrátili na Umbrii, kde si udělali tábor. Tam strávili dalších 10 let tréninkem. Bane využil Quardisovy účty k tomu, aby vytvořil svoji vlastní zpravodajskou síť, která mu získávala informace napříč galaxií. Doufal, že ty informace jednou využijí, aby zničili Jedi a získali kontrolu nad galaxií. Bane učil Zanach umění temné strany, stejně tak jako jí učil pravidlo dvou.
Každý další Sith musel mít trpělivost a musel se naučit operovat ze stínů. Jediové se mezi tím dozvěděli od uvězněných Sithů, že byl Bane považován za bajného Sitariho, ale měli za to, že Bane zemřel s bratrstvem temnoty. Během tréninku Bane pověřoval Zanah vytvářením a zásobováním menších povstaleckých skupin, které měly konstantně oslabovat republiku napříč desetiletími, ale nikdy neměli tito separatisté být tak silní, aby ji dokázali sami převrhnout. Během jedné z jeho misí Zanah zajistila Baneovi informace o hrobce temné paní Belly Darzu, kde měly být informace o tom, jak vytvořit vlastní sithský holokron, což bylo něco, o co se už třikrát Bane neúspěšně pokusil a něco, po čem prahnul. Bane nařídil Zanah infiltrovat chrám Jediů, jestli nemají informace o odstranění orbalisků, protože začínal mít pocit, že ho drží zpátky u vytváření holokronu. Bane se sám vydal do chrámu Belie na planetě Titan. I přes hromadu technobestií, které chránili tajemství Darzu, se Bane dostal k jejímu holokronu. Bane se konečně naučil, jak vytvořit funkční holokron. Poté ale přiletěla na Titan Zanah, kterou sledovali Jediové, jelikož ji poznal její bratranec z dětství v chrámu Jediů Darovit a tím prokoukl její jinak perfektní převlek. Ona ho vzala tedy sebou, ale Jediové je sledovali. Poté, co Zanah informovala Bane o příchodu Jediů, se připravili na bitvu proti přesile pěti Jediů. Nakonec díky neuvěřitelně zběsilému bojovému stylu Bane'a a díky orbaliskové zbroji zabil se Zanah 4 z 5 Jediů. Bane chtěl zabít posledního Jediá Blesky, ale ten vytvořil na poslední chvíli kolem sebe ochranou bublinu, která odrazila Blesky zpět na Bane'a, což způsobilo to, že na něm odumřeli orbaliskové, kteří vypustili jedovatou kyselinu na Baneovo tělo, která ho mohla zabít. Zanah rychle dokončila posledního Jediá a vzala Bane'a do lodi. Rozhodla se ho vzít k léčiteli Calebovi na Umbrii, o kterém jí Bane vyprávěl. Tam tedy doletěli i s jejím bratrancem Darovitem. Caleb ale odmítl Bane'a opět vyléčit, tím, že jeho dcera žila už na jiné planetě Calebově neznámé. Darovit trval na tom, že Zanah je dobrá osoba. Caleb teda souhlasil, že Bane'a vyléčí, když se udají Jediům. Poté, co se jim Zanah nahlásila, ho Caleb vyléčil. To ale nevěděl Caleb, že ho po vyléčení jeho mistra zabije a použije sílu, aby Darovit zešílel. Zatímco se Zanah ukryla ve skrýši pod chatrčí s bezvědomým Bane'em, šílený Darovit zůstal na povrchu, když přiletěli Jediové. Šílenec na ně zautočil a oni ho zabili. Mysleli si, že to byl poslední sithský lord a po jeho smrti jsou všichni vyhubení. Poté, co se Bane probudil, mu řekla, co se stalo. Byl ohromen jejím výkonem. Řekl jí, že jednou by měla mít dostatek síly na to, ho převrhnout a porazit ve férovém souboji a poté vycvičit vlastního opět mocnějšího učedníka. 980 let před bitvou o Yavin Bane se Zanah bydleli v bohatém sídle na Siutriku 4. Společnými silami získali obří bohatství, které využívali pro rozšiřování jejich sítě špionů a informátorů a schraňovali informace na zničení Jediů. Bane vytvořil také svůj vlastní holokron, který obsahoval všechno jeho vědění. Bane svoji síť a bohatství taky využíval ke shromáždění všemožných sithských artefaktů. Bane začal pochybovat o Zanah, že je slabá, protože neprojevila žádný pokus o snahy o získání titulu temného lorda. Vypadalo to, že čeká, až Bane zestárne a bude slabý, místo toho, aby ho vyzvala zatímco ještě plný sil, což vyžadovalo pravidlo dvou. To by ale potom jenom oslabilo Sithy a ne posílilo, jak Bane zamýšlel. Bane navíc rychle stárl kvůli temné straně síly a kvůli jeho zraněním, které utržil před 10 lety na Titanu. Bane měl záložní plán, kdy se chtěl naučit tajemství prastarého Sitha Undeadu, který údajně žil tisíce let a byl nesmrtelný. Bane pověřil jednoho z informátorů zaměřeného na sithské artefakty, aby našel něco víc na Dartha Undeadu. Ten mu počase přinesl a prodal rukopisy zmiňující Undeadu. Tyto rukopisy zmiňovaly pevnost zasvěcenou jemu na planetě hlubokého jádra Prakit. Bane se rozhodl, že tam poletí a aby Zanah nezískala podezření, poslal ji na planetu Duan, kde před 3 dny někdo zabil několik Jediů, aby to prošetřila. Bane nakonec našel Prakit a na planetě nalezl i pevnost. V ní byl ihned napaden kultem Malevolence, který uctíval dávno mrtvého Undeadu. Bane ale jednoduše prošel skrze kultisty, protože i přes jejich spojení s temnou stranou síly měli jen zlomek moci opravdových Sithů. Bane získal holokron Undeadu.
Strážce Holokronu ho ale odmítal naučit tajemství o nesmrtelnosti. Rozzuřený Bane spojil své vědomí s Holokronem a doslova si ty znalosti vzal. Dozvěděl se o schopnosti přenesení esence. Ta byla ale extrémně nebezpečná, protože člověk přenesl své vědomí do hlavy jiného člověka, ale musel mít silnější vůli, aby získal moc nad jeho tělem. Jinak by jeho vědomí zaniklo. Když dorazil do své pevnosti, byl Bane přepaden na sílu citlivou Iktočiankou a jejími vojáky. I přesto, že Bane bojoval a zabil X jejich vojáků, Iktočianka ho bodla otrávenou čepelí a Bane upadl do bezvědomí a tak ho zajali. Vzali ho na planetu Doan, kde byla princezna Sera, která jim pověřila úkol vystopovat Banea. Princezna byla totiž dcera léčitele Kaleba, která se chtěla pomstít. Sera se během mučení Banea dozvěděla, že Kaleba nezabil Bane, ale i tak mu to dávala za vinu a mučila ho dál. Čekala, že se podvolí a zlomí, ale Bane byl dost daleko od takovéhoto stavu. Místo toho se jí vysmál a vysvětlili, že její otec zemřel, protože byl slabý a on sám je teď zajat, protože nebyl dost silný. Sera ho dál držela a dopovala silným toxinem, aby nemohl utéct. Bane nakonec ale utekl, protože bodyguardka Sery se jmenovala Lucia a sloužila s Deselem jako vojačka během nových sithských válek. Nelíbila se jí krutost princezny a věřila, že Baneovi dluží život. Dala mu antisérum, díky kterému Bane získal opět svoji sílu a utekl. Během útěku zabil několik stráží. Když utíkal, ucítil přítomnost Zanach, která ho vystopovala a byla odhodlána ho zabít, protože se dozvěděla Baneovo tajemství o undeadu a věřila, že se Bane chce stát na věky nesmrtelným a sám tedy zničit důvod existence pravidla dvou. V hangáru potkal Bane Lucy, která mu řekla, co je zač, ale Bane už nebyl Desel a tak mu to bylo jedno. Zanach ho ale předběhla v zabití Lucie. Poté nařkla Banea s babilcem, který nechce předat znalosti, jak pravidlo dvou vyžadovalo. Bane si zase myslel, že je Zanach slabá a jeho tvrzení mu potvrdilo to, že na něj zautočila, i když Bane neměl lightsaber. Zadržel jí silou, ale věděl, že bez světelného meče jen oddaluje konec. Princezna Sera ale pustila sekvenci na zničení vězení a díky tomu se přerušil jejich boj. Před Baneovou lodí ho našla Iktočianka, která ho sem dovedla. Poklekla před ním a dala mu jeho světelný meč. Žena mu vysvětlila, že ucítila jeho moc a chce být jeho učednicí. Baneovi se líbila její moc i její odhodlání stát se Sithem a taky přijal jako učednici. Žena mu vysvětlila, že našla Banea pomocí vize. Pomocí další vize vystupovali Seru na Umbrii, kam unikla po přežití kolapsu vězení. Sera nechtěla už pomstu, ale chtěla, aby se odvrátili od temné strany síly. Iktočianka ji bez zaváhání zabila. Bane se připravoval na trénink jeho nové učednice, ale ještě předtím měl jeden nevyřízený účet. Zanach, se kterou se spojil pomocí síly a přikázal jí, aby doletěla na Umbrii na jejich poslední konfrontaci. Poté, co Zanach přistála, Bane přikázal nové učednici Darth Cognus, aby se držela zpět. Muselo jít o férový duel mezi ním a Darth Zanach. Duel mezi nimi byl velice těsný, ale nakonec se Zanach prokázala jako schopnější a silnější. Bane to ale nechtěl vzdát. Vypustil jeho esenci a chtěl ovládnout tělo Zanach. Začal se odehrávat druhý duel, tentokrát duel vůlí. Oba se snažili navzájem vytlačit vůli toho druhého do prázdnoty. Rituál proměnil Baneovo tělo v popel. Nakonec ale Zanach prokázala, že má i silnější vůli. I přesto, že v ní kus jejího mistra zůstal, Darth Bane, zakladatel pravidla dvou, byl mrtev. Po jeho smrti Zanach vzala Cognus do svého učednictví a pokračovala v pravidlu dvou. Baneova linie pravidla dvou pokračovala až k dvojici Darth Plagueis a Sidious, kdy se Sidiousovi nakonec s pomocí jejich sithské sítě špionů a informátorů a s pomocí takřka neomezených zdrojů, nastřádaných za tisíce let, podařilo zničit Jedáje i převrhnout republiku, a to s pomocí jeho nejnovějšího učedníka Darth Vadera. A to by bylo teda všechno pro příběh Dartha Banea. Pokud vás nějak víc dohloubky znamená pravidlo dvou, zhruba před necelým rokem jsem se to snažil vysvětlit ve videu o pravidlu dvou, tak se když tak koukněte na to, tam je to tak nějak víc dopodrobna rozebráno.
Každopádně doufám, že jste si užili příběh Darth Bane'a. Je to jeden z mých nejoblíbenějších Sithů, ne-li nejoblíbenější. Strašně moc miluji jeho trilogii knížek, kterou si neskutečně užívám a rád si vždycky přečtu. Je to výborná záležitost. Navíc se mi líbí, jak se Drew Karpyshynovi povedlo tak nějak vysvětlit a udělat funkční pravidlo dvou, které bylo jenom načrtnuto v prequelové trilogii. Každopádně dejte mi vědět, co vy si myslíte o Darth Baneovi a ocenil bych, kdybyste tam naházeli taky 1000 lajků jako u předchozího videa. Bylo by to strašně super. Díky moc za to, že jste se koukli na video až sem a pokud mi chcete dát vědět, že jste video dokoukali až sem, napište do komentářů hashtag Darth Bane byl badass a frajer. Nakonec děkuju mým úžasným patronům a členům, kteří mě podporují a strašně si cením jejich podpory. Díky moc, vidíme se někdy příště. Čus.